nahrával, tak teď. Můj šutr. Poslouchejte, co se děje za psychověci, jo. Tak tohle to se děje v té díře. Já to nenahrával. Ne. Nahrával. Tak tohle je největší píčovina. Procpěl tam. Tenhle by tam nešel, bo. Který? Ne, ten by tam nešel. Pěkně. Ten by byl nejlepší. Počkej! Počkej! Já už jdu! Někam nejdu! Jestli tam někdo je, tak... Tak pozor. To je největší debil. Tak je skurvil díru, má ten ignorant. Tak si děláš prdel, ne, Aleši. Tak to ale vyndej teďka. Ne, to nevydáme kvůli dětem, to si vyndáš příště. Tak máme to zábavu. To si děláš kozy, ale ne. Tak Peťo. A můžeš s tím takhle mlátit dát ten zvuk? Mrdej ho ne. Někdy je co taky těžký jak kráva, až to nahoru. Tak mi vyrazí zuby ten kámen. Ne. Ty vole. Puštěl to za mrdej. Ale vůbec nikdo nekroje prostě. Ne, nedá ho tam. Ten propadne, jak Nepropadne. ten průměr je stejný. Ty jsi dělá blázenec, pak to někdo namaže volejem, ne? Tak to jsi jako, ale ty jsi úplně totální kripl. Takovou pěknou díru si skurvil, tak se nemůžu nikomu ukázat, to bylo. A to byla díra, a to byla díra všech, a ne tvoje. Tady mohli ukazovat. Já ji našel. Ale byla to společná díra do píče. No taky jsi si tam zacpal, debila. No tak to je v prdeli. No. Pajcer. No, tak jeden pro pajce. Těsníko, nechoď tam. Ona chtěla právě jako vynořit. Tak tady normálně Blair Witch na telefonu. To, jestli najdu po nás telefon, tak vidí, jak to bylo. Co? Já ti budu volat, budu to poslouchat. No. No, přesně tady tím. Vem stéblo, to je lepší.